negativní vliv testosteronu na imunitní systém způsobuje, že muži jsou více náchylní k nemocem než ženy. Takhle kluci ne. Ty vole. Ukáže, že jediný s tím tam Alice nekopulovala jsem byl já? Vlastně za to koupit bomboněru. Prdá, prdá z mojí rodiny, on poníží celou moji rodinu a tady kurva bude říkat omyl, jo? Jo, naši rodinu. Já tě vážně miluju, já tě nechci ztratit, chápeš to? Když nějaký chlap zabije jinýho chlapa, nebo bohne nějakou kost, tak vlastně jedná v souladu s přírodou. Skrzevá ten testosteron. Ano, ano, testosteron, přátelé, tak výrazně ovlivňuje agresivitu. Že například u ptáků, kteří mají obrácené pohlavní role, ho mají samice v krvi víc než ty samci, že? Když jsem přišel k ní před barák a volám, já bez tebe nemůžu žít! Takže vůči její ženskosti, vůči její lidskosti jako takové, se realizujeme skrze naši fyzičnost. Jsme tedy poctiví. Pánové, jak mě to jednou drapne, abych naštěkal do bouly každý. Cítím to teplo, tu vůni. Píst mi vaří jak ruský ventilátor. A já nic tvrdě poslám. Raz, dva, tři, na ženicha, po třetí, hop!